Povadlo pohádek uvádí pohádky do ouška. Vladislav Bančura, Kubula a Kuba Kubikula. Čte Kristof Nohínek, část třetí. Kuba Kubikula pospíchal, aby tak právě k poledni došli do vesnice Vařečky a Hrnce. To byla krásná osada na březích krásné říčky. Někteří zeměpisci mluví v těch končinách o pouhém potoce, ale nechte je drmoli vařečky a hrnce protékala krásná a mohutná řeka Kachníčka a rozděluje zmíněné město jako žemličku rozděluje střední rýha. V tom městě měli vykutáleného rychtáře Randu. Byl to celkem tulpas, ale pane, ten lalok a bříško nosil se, jak se říká, jako psík v nůši. Mýval na hlavě beranice jako holínku a v ruce břinkovku. Pan Richtář se procházíval vždycky po desáté na mostě a sotva došel ke středu té proklaté lávky, spustili lidé ve vařičkách nářek a v hrncích se dali do jásetu a hlázeli čepicemi do povětří. Randa chodíval sem a tam až do 12 hodin a podle toho, jak ráčil choditi a jak se ráčil obraceti, sousedé na jednom břehu zvali radostí a na druhém naříkali. Kdo <laughs> Kdože naříká? Kluci z vařeček a kluci z hrnců si tropí z pišného rychtáře žerty a smějí se na jeho účet. Hm, to je povedená zábava. Jen se na něho podívejte, jak zvedá nohu, jak kráčí, má jedno povětří, bradičku v límci a rukce pěkně na zadnici. Dnes, protože je tak krásný den, chodí rychtář o chviličku déle, než je potřebí. A hrome. Čert mu to napískal. Najednou jsou všichni kluci v prachu. Rychtář by mohl třeba dupat a skákat přes kakníčku z břehu na břeh, mohl by hekat a halekat a křičet a říčet. Nikdo si ho ani nevšimne. Vařečky ani muk a hrnce ani muk. Všechno vám to utíká za kubou, kubikulou a za kubulou a za barbuchou. František Randa, z milosti veselých přátel, rychtář ve veznici či městě, vařečky a hrnce, Stojí na mostě samotinký a má takový dopal, až mu to škube nosíkem a na mou duši celou tváří. No, podívejme se, povídá rozvsteklen jako korocem. Medvědár si koupil nějakou blekotovou opici a všechno se to hrne za ní. Jásku, aby těm prťákům a kryčířkům kulíšek oplatil. Kéž by tak vysolil každému 25. A co 25? 50 a dobře počítaných. Já jim dám takhle se starat o rychtáře. Kdyby se člověk nebral o své, byl by na tom za chvilku jako lec jaký svravák a chudinka. A ne jako velmož. jak si to pan Randa srovnal v hlavě, šel rovnou na kubikulu. Kubo kubikulo, kde pak máš povolení, že smíš chodit po našem městě s opicí? Hm, medvěda bych ti ještě odpustil, ale opici ti neodpustím. Vezmi si toho šklebila pod kabát a ať už se venku. Ven, ven, ven. Skato jel se strkati medvědáře i medvěda před sebou a jak už byl v ráži, vsolil Barbuchovi jednu na zadek. Milý strýčku, řekl Kuba Kubikula. Pán bu ví, že nechci než dobrý oběd a Kubola nemyslí od rána na nic jiného, kýho víra, co je na tom divného. Proč vám překáží, že máme chuť k jídlu? Nechte nás a nežduchejte do našeho strašidla, nebo vás jázku spořádá, až vás nepoznají. Je mi to náramně divné, že ho vidíte, ale divné, nedivné, netahejte ho za oháňku. Sotva to medvědář řekl, začal barbucha prskat jako prská kocoura, když ho ohaři zahnali na strom. Tu se pan Richtář ožene a chňap už drží barbuchu za krk. Ne, za krk ne, za kůži na krku, tak jako se drží štěňata. Barbucha vám statečně ječí a hup, hop, hup, vytrhne se mu z ruky a hajdy na Richtářů v kožích, na rameno a do vlasů. Vzácný pán má na místo srsti plnou hrst čmoudu, všude je samrat a čpí to do nosu až běda. No to by ještě ušlo. Žihadla jsou panečku horší. Ba na mou věru. Už jich má pan Randa pět a jedno pěkně vedle druhého. Myslete si, lidičky, co to bylo za tanec. Nešťastný pán hekal a bekal, ječel a brečel, křičel a ryčel a dělal to všechno tak pořádně a tak nahlas, až zaléhali uši. Krinda pána, křičel ten starý chudinka, krinda pána, krinda pána, já schořím. No, to bylo všem něco pro kluky. Ne, že by to snad byli zlomyslníci a že by měli radost z cizí škody, to ne. Ale jsou to smíškové a dají se do řehotu, jak někdo našpulí hubu. Jeden z nich, náhodou náramná buchta, troubil na kornou. No, povedlo se mu to. Kluk hanebná, ten tomu dál. Hasiči, toč se ví, mají náramně bystré uši. Jak zaslechli trubku, hned od stolu a huráben. První hasič mázl žicích do kouta, druhý vyskočil jako divoch a rozlil po stole polévku. Jiný chňapl jen tak v běhu po koláči a spálil si jíce na žhamba. Opět jiný si posadil na hlavu helmici obrácenou na ruby a byl by s tím pro věčnou ostru šel ven. Jen tak, tak, že ho jeho paní máme chytila za rukáv. A to, povídá, neblázni, vždyť to nejde obrátit helmu na ruby, vždyť je ze železa. Chvála pánu bohu, všichni se jakž takž dohodli, všichni se dali do pořádku a pádili k slovutnému mostu. Vzali si sebou hrnky a konvé a čbery a putínky a štoudvé a sudy a sklenice a mázy a všechno, do čeho se nabírá voda. Ti chlapíci se vám tam udýchali, než tam doběhli. A jak čertovsky křičeli. Ten chce to, ten chce ono, pápěra něco povídá, panděra mu huláká do uší, ti dva se tahají okbelík a pán Bůh s námi, že jej přetrhnou. Hm, to tedy dopadlo. Pět chalupníků bylo na zemi, dva sedláci si roztrhli koženky, jedna malá slčička ztratila korálovou šňůrku a panu prvnímu radnímu šlápl jakýsi krobján na ruku. Ta strkanice trvala řádnou chvíli, Kubulovi to bylo už hloupé a tak mrkl na kamaráda. Rozkývali za pomoci nezbedných školáků lávku a když to nešlo jinak, popadli pilku, seskočili na led překrásné řeky Kachničky a pěkně potichu podřízli důmyslný sloup důmyslného mostu. Dvě líbezná dvojčátka, takto náramně pálení kluci, jim při té práci pomáhala nejvydatněji. Páni učitelové a sličné maminky nám stále opakují, že nemáme kaziti cizího majetku. Neberte dětičky pilku do ruky, ať vám nenapadne skákat s nějakým ostrým nástrojem v ruce. Nestražte nikoho, nepodtrhujte židle, když si chtějí holky sednout. No, hm, tohle všechno naši přátelé znali. A přece přeřízli mostní trám. Kakraholte, nepodobali se až příliš ničemu? Snad ne. Tehdy byla na mostě taková junda. Sousedé měli bez tak na pana rychtáře pivku a zamotali klubko, aby se z něho jen tak z hola nedostal. Smáli se. Medvěd, medvědář a dvojčata, která jim pomáhala, se smáli rovněž. Nuže těm, když se smějí, je leco zdovoleno. Jen aby si nikdo nenatloukl víc, než je zdrávo. Když byla mela právě v nejlepším, začal most praskat a než byste napočetli tři, zřítil se s přenáramným rachotem na let. Dole byla pořádná závěj. A pánové a paní, děťátka a všichni, o něž máte strach, spadli jako do peřin. Někdo si nabral do rukávu, někdo si zabořil do sněhu jenom nosíček nebo prstíček, ale někdo si nabral pořádně a kýchal a klel, toť se ví, že již nikdo nemyslel na oheň a na hašení. Ti nás vyvedli, říkali sousedé později, ale dokud byli tak rozjařeni, nechtělo se jim přestat a každý si vymýšlel ještě nějaké šelmovství. Nakonec se vařečky a hrnce rozestoupily na své břehy a začala se řádná a velikolepá bitva s něhovými koulemi. To byla krásná podívaná mnohý klouštík ze strany vařeček si vedl velmi bláznivě. Koule se sypaly jako krupobití a lec, který švihák dostal za ucho tak krásnou ránu, že mohl být spokojen. Kuba Kubikula se s Kubulou smál a ti ostatní se řektali, to byla veselá mela. Nakonec to ovšem odskákal medvídek a jeho pán. Lidé neradi vidí, když se jim taková zvířecí chudinka směje. Na kterého si císaře se podívala kdysi kočka, a protože byl ten chlapík zmíry ošklivý plesnivec a kočka přenáramná kráska, ušklíbla se a zavrtěla hlavičkou. E, staří dějepisci vypravují, že se ta kočka jmenovala Murimuri. Byla prý jiskrných očí a předlouhého ocasu, ale to vše jí nepomohlo. Císařský maršálek, který se k tomu připletl, strhl poplach a mazali ji svou maršálskou holí, až obuli jeden pluk pěchoty a až osedlali a vybavili a pomohli na koně pluku jízdy. V tu chvíli ale umdala maršálkovi ruka a kočka by mu to byla všechno oplatila. Když přicválala garda, měl chuděra 29 krábanců, ale od posledního a 30. byl prý zachráněn. Říský dějepis nás učí, jak to dopadlo s nešťastnou Mury Mury. Ach, byla vlečena v poutech do žaláře, přikovali jí pacičky a na navěčnou potupují dali obojek. Vedla si hrdině a jednoho dne jim foukla. No panečku, kočku je těžko udržet a ani císař pání neuhlídá. No, že dobrá, jestliže se Mury Mury nesmí podívat na lec jakého císaře, co pak se stane s chudasem medvídkem? Ten bude asi byt. Tomu se to nevyplatí posmívat se panu Richtáři. Opravdu, jak se utišila jen trošičku vřava, poslala randa pro policajty a kde cosi, že prý ti dva posměváčkové a kazisvěti půjdou do šatlavy. Sebrali je a už je vedou. A chudáčka barbuchu, jak bysme, vsadili je do vězení. Ve vařečkách a Hrncích byla obecní šatlava vedle pekárny mistra Bohdana. Za plať pámbů pekařova pec bývala věčně žhavá a protože její komín vedl právě zdí řečené šatlavy, bylo tepla dost a dost. Kuba se usadil k té teplé zdi a zul si boty. S Kubulou bylo hůře. Pekařská vůně mu nedala ani sedět, ani spát, šil sebou a každou chvíli kubovi říkal: Kubo, já jim rád karásky, já bych takhle snědl nějaký karásek. Ty chlupáči, odpověděl mu Kuba Kubikula, to by byly časy, kdybychom si mohli vymýšlet koláče jako strašidla, co? Barbucha slyšel takové řeči nerad. Činil kamarádům zlé výčitky a nakonec se rozhněval. My, kakraholti, povídá, kdybyste se mě aspoň báli. No počkejte, až přijde večer. Když se zešeřilo, začal se strašením. Spustil své bar, bar, bar. Nachodil z kouta do kouta, přikrčuje zadní nožičky. Kubula si však na mátohu již zvykl a měl pro strach uděláno. Vzal ho za tlapku a řekl mu, aby přestal. Potom si povídali všelijaké lesní pohádky. Kuba chrápal a těm dvěma bylo také dobře. Když tlouklo na běž 10 hodin, zachumlali se do svých kožíšků a vesele a o závod spali. Ale již za hodinu se přihodilo něco náramně podivného. Barbucha ucítil na svém zadečku ruku. Myslel si, že to asi bude kubulovat labka a obrátil se na něho, aby mu dal pokoj. Já ti nic nedělám, odpověděl Medvěd. Sotva vám usnuli. Barbuchu zase někdo tahá. Mohromy a stromy, řeklo strašidlo. Tady nějaká začarovaná ruka, tahá mě za mé kouřové chloubky. Já to nevydržím. Já uteču. Ta mátoha knourala, až se Kuba Kubikula probudil. Na mou věru bylo již na čase. Barbucha seděl na okně a chtěl se protáhnout čtverečkem v mřížoví. Chtěl se skočit z okna. Barbuško, barbušičko, miláčku, povídají Kuba i Kubula jedním hlasem. Snad bys nám starouši neupláchl, ty nestydo, nechal bys nás tady v brindě a sám bys vzal do zaječích, No ty se s nám pové. Chytili ho za nožičky a stáhli dolů. Tu se dal barbucha do pláče a plakal a náříkal. Brodičky dráhy, puste mě, puste mě. Se liším ve svém oušku, že mě volá lízinka z kovárny. Vy máte časy, vy máte prázdná habaděj, ale strašidla, aby dřela by dne v noci. Nechte mě už hromy a stromy jít. Mám to souzeno, abych chodil tam, kde mě volají. Basta, povídám, poslouchat se musí a dost. Jak pak takovou dálku dojdeš? Otázal se Kubula a strašidlo odpovědělo. No, ty můj boublatej medvěde, když nás někdo volá, letíme jako kdybychom měli křídla. Než se obrátíš, jsme již deset tisíc mil. Ho, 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 my strašidla jsme synáčku páni. No, to potom není šouračka po čtyřek, jako chodíš ty, nebo s odpuštěním lezenice po dvou. Barbucha zase dělal kdo ví co, a opakoval, že musí a musí jít. No, dobrá. Kubula vzkázal Lízince pěkné pozdravení a poprosil strašidlo, aby se chovalo v kovárně slušně a aby nehoukal.